jsem strašně moc rád, že už po 11. se takto tady můžeme sejít. Všichni víte, že v okamžiku, kdy se nám narodí děti, tak jenom žijeme pro ně, bojíme se o ně, kdykoliv jsou nemocní, tak nás to bolí daleko víc než je a uděláme všechno pro to, abychom jim pomohli. To, že jsou mezi námi lidi jako Josef Zimovčák, který ještě přispěje tou svojí troškou, a teď myslím velkou troškou do mlýna, že pomůže těmto dětem i finančně na jejich léčbu, tak klobouk dolů. Díky jemu a díky vám všem, kteří to děláte. Užijte si to. Přivítejme mezi námi mnohonásobného mistra světa v jízdě na vysokém kole na různé vzdálenosti, Josefa Zimovčáka! Pojede Martin, říkají mu Pepa Martin, na vysokém kole a je to neskutečný drak. Jmenuji se Martin Klintu, jsem Pepův kamarád a budu dbát jeho instrukcí s řekl. Vysílač ti spojení funguje? Žím. Pozici, které jsem zatím nikdy nebyl. Jak jsem to tím autem měl, jsem si říkal, sakryž, tady něco nehraje. A to mají všechno vědět. Vy tomu dáváte tu výjimečnost, byli jste výborní a proto dovolte vám všem ještě jednou poděkovat. Kdo chce promluvit, samozřejmě.